Já vás zdravím, přátelé. U mikrofonu sedí Pucek, jak se vám daří. Tohle je první zápis do mého virtuálního deníčku. Cesta na sever započala. Jak můžete vidět, nemám u sebe téměř vůbec nic. Ještě před chvíli jsem běhal po elektro a vyhýbal klukám z Mosiny. Každopádně usmyslel jsem si, že by bylo asi rozumnější stáhnout se více na sever. Do vesnic, kde bych mohl najít nějaké základní věci pro přežití, jako je jídlo a oblečení. A zároveň, kde je menší šanci někoho potkat. Respektive potkat někoho, kdo bude mít šanci mě zabít. Tak teďka činím. Běžím do poměrně nedaleké vesnice. Tam by mělo být dost budov na to, abych si všechno potřebné našel. Zrovna jsem minul jelena. Je poměrně škoda, že se zatím nemám jak o něj postarat. Nemám u sebe ani nůž a ani ho nejsem zatím schopný nějak zabít. Tady to zatím vypadá, že nikdo není. Což je pro mě milé. Uvidím. Schválně si tipněte, kolik dílů takhle přežijeme. Díly budu stříhat. Budou tak 15 minut dlouhé. A budu se snažit přežít co nejdéle za každou cenu. A i když měl žerovnit to svůj život. Protože o tom DayZ jde. Takhle mě to baví hrát. Zároveň si myslím, že je změně našemu charakteru dát nějaké jméno. To já vymýšlet nebudu. Na vymýšlení men jsem otřesný. Můžete poznat už podle mého jména. A proto bych byl rád, kdybyste mi do komentářové sekce napsali, jak by se měl podle vás tento kučina jmenovat. Rukavice mám. Takže určitě napište nějaký váš nápad, jak byste ho pojmenovali. A zároveň tam můžete napsat tip, kolik dílů asi tak přežije. Myslím si, že během téhle série vystřídáme hodně men. Pěkně, přesně to jsem hledal. Teď mi to sluší. Můžete tam zároveň napsat, kolik tak asi přežijeme dnů a napsat teda nějaký návrh na jméno. Myslím si totiž, že během téhle série vystřídáme dost jmen. Přece jenom v DayZ se střídá situace vteřiny na vteřinu. Tak uvidíme. Uvidíme, jak nám bude štěstěna nakloněna. Já se podívám teda ještě, co je tady v tomto domě. Zatím jsem měl štěstí, nepotkal jsem žádnou zombie. Bundu nepotřebuji. Mlíko si vemu. A nebo taky ne. Server nějak blbne. No, nevadí. Tak. Já se tady v klidu najím. A budu pokračovat dál. Aspoň k něčemu je to páčidlo užitečné, no 7%, tak to jsem přehnal s užitečností. Snad mi to aspoň trochu pomůže. To kdybych teda věděl, že to takhle zprasím, tak to ani neotevírám. Ty sardinky, co byly dole, brát moc nechci. Protože si tak nějak potají myslím, že je nějaký troll akorát otevřel a nafíkal do toho okenu. Mě okena osobně moc nechutná. Jsou lidi, co to neustále pijou, já jim to neberu. Každý má jiný vkus, jinou chuť. Přece jenom aspoň zbíre na ně. Já jim to radši nechám. A já se vám ozvu, jakmile doběhnu do té vesnice. Tak už dobíhám k prvním barákům. Bohužel se podařilo přesně to, co jsem nechtěl. A to sice, že můj orientační nesmysl zafungoval úplně 100%. Doběhl jsem úplně do jiné vesnice, než jak jsem předpokládal. Asi jsem někde ztratil hlavu při rozhodování, nebo nevím. Každopádně už jsem extrémně hladový. Potřebuji rychle něco sehnat k jídlu, jinak umřu. A teď to bude trochu aspoň zábavnější, když něco žene dopředu. Výborně, brambora. Dokonce mi jde i vzít další brambora, ještě lepší. Co pak máme tady? Tak, seber se.
Je dost možné, že mám bugle sloty v kalhotech. Takže sníme ty zemáky. Teď momentálně jsem hodně rád, protože aspoň snad neumřu hlady. Výborně. Už to mizí. Co s tím zemákem půjde vzít? Asi ne. A mně se zdálo, že jsem tady něco slyšel. Jinak hraju na úplně plném serveru. Takže je velmi možné, že tady někoho potkáme. Já bych za to byl i rád. Přece jenom není nic lepšího potkat někoho, o kom vůbec nevíte, co si máte myslet. Vždycky to napětí mezi tím. Já bych zapracovat na svém stylu. Tady jsem viděl tu růžovou čepici, nebo co to bylo. Tak to se určitě hodí. Swag je polovina úspěchu, to si pamatujte. A tady najdu co dobrého. Tak, helma, tu nepotřebuju. Výborně. Rajče. Pěkný kovbojský bodky. Ty mi sluší. Já myslím, že takhle, když někoho potkám, tak se určitě lekne a uteče. Není žádná pravděpodobnost, že by se mě teďka pokusil někdo zabít. Protože potkat drsňáka v růžových šatech a s páčidlem, to je to prostě, o čem máte každou noc noční můry. Já to moc dobře vím. Občas taky takové mívám. Tak, skvělá zpráva, že neumíráme hlady. To mě velmi potěšilo. Jsme sice trochu přežraní, ale to upadne. Jsem si víc než jistý. Ještě nás čeká velmi dlouhá cesta. Plná nástrah. Jak už jsem se poučil, tak tu konzervu rozhodně otvírat nebudu. Ne páčidlem. To byl špatný nápad. A jak to tak vypadá, tak já pokračuju ve svém putování. No, teď se stala taková docela zajímavá věc. A to sice, že jsem vychytal restart. A vrátilo mě to asi o dobrých 15 minut běhu zpátky. Takže plán se mění. Neběží se do Polany. Běží se přímo sem za nosem. Tam jsem viděl nějaké dobytčáky a industriální budovy ne. Spíš ty dobytčáky jsem tam zahlídl. Takže upřímně doufám, že tam najdu to, co potřebuju. Už mě to vážně nebaví to boudění dneska. Snad se z toho konečně nějak vymocu. Bylo by to velmi milé. Zorientovat se, zjistit, kde jsem vůbec. Snad tady najdu konečně odpovědi na moje otázky. Abych mohl začít konečně pořádně hrát. Zatím to bylo boudění v bludném kruhu. Jak už jsem zjistil, tak tam stejně vesnice, do které bych za chvíli doběhl, tak tam bych nic nenašel. Tak to radši risknu tady. Snad tam konečně najdu ceduly s názvem pořádným, který dokonce i zvládnu najít na mapě. Tam je posed, tady už jsou nějaké domy. To je dobré znamení, to je vždycky dobré znamení. Vesnice pěkně na kopci. Dej pán Bůh, ať se konečně najdu. To by bylo úžasný. No. Tady jsou ty dobytčáky. No.
Tady mám už za kousek do Starého Soboru. Toto je město, do kterého jsem chtěl doběhnout. Absolutně nechápu, jak se mi to povedlo. No, město, vesnice. Absolutně nechápu, jak se mi to všechno povedlo tak krásně oběhnout. Běhat tady do koleček. Každopádně už jsem konečně tam, kde jsem chtěl být. Pozdě, ale přeci. Je asi nutné dodat. A zombie už první. No nic. S tím asi poradíme. A nebo taky ne. Do hlavy. To páčidlo je silně neefektivní. Tak to uděláme hezky po staru. A já krvácím, co? Lehni. Proč nelehneš? Kurňa, holka, ty jsi mi dala. Páčidlo rovnou zahodím. Nemám ho rád, akorát se mi to znovu potvrdilo. To už jsem si měl vzít spíš tu hokejku, když jsem ji tam kdesi viděl. Jiný batoh akorát. Trojnožky. Ty taky zrovna nepotřebuju. Černé gatě. Ty rozhodně potřebuju. Neboť jakmile si najdu černé oblečení, tak tuhle krásnou sukni schovám, nebo šaty. A nechám si to pro někoho, kdo to náležitě ocení. Tak. Tady by bylo velmi... další. Tady by bylo velmi pěkný najít nějakou zbraň. Ten batoh je jaký kvality? Bude lepší nebo horší? Tady máme damage. Tady máme damage, tak na to kašlem. Skoč. Tak, asi jsem... Ne, neuvěznil jsem se, paráda. Zbraně žádné. Ne, zbraně žádné. Tady máme akorát další gatě. Tak, konečně můžeme lootit, přátelé. Zpátky ve starých kolejích. No. Hospoda, to znamená jídlo. Lepící pásku úplně. Další šaty. Já myslím, že se vykašlu na nějaké přežívání. Já si tady otevřu nějaký pěkný obchod se šatama. A budou si ke mně chodit nakupovat lidi. Až z černa. Ještě tady je fozole. Teda plechovka. Už melu nesmysly. Jak si dlouho vykládám sám ze sebou, tak už ani nedokážu mluvit. Degenerace mozku. A mozkových buněk. Tak, není tady nikdo? Vypadá to čistě. Skvělý. Takhle se mi to líbí. Nevím, kde je ta kráska. Jo, tak ty zrovna moc pěknej nejseš, kámo. Promiň, ale ne. Teleskopák nepotřebujeme. Pristine, to jsem hledal. Flaška na vodu, další skvělý nález. To úplně asi nepotřebuju. Hrnec. Já bych se chtěl podívat tady do toho domu. Tady je taky dobrá šance najít nějakou zbraň. Pokud už tu teda nebyl někdo přede mnou. A vypadá to, že sice nebyl, ale... Že by tu byla nějaká zbraň, to se taky říct nedá. Tak, tu na jídla, tak to má být. Teď už by se mi líbila nějaká černá košile, černý tričko. Lehni. Hodná, naučená. Já už tu sekeru snad ani nebudu schovávat. Co je tady? Klíč. Nebudu nic utahovat. Náboje do magnumy. Ty se rozhodně hodí. Papriku si vezmu taky. Černý tričko. Skvělý. No,
Tu čepici už taky asi úplně nepotřebuju. Všechno se vrátilo tam, jak se to vrátit mělo, hezky do starých kolejí. Najít haldu jídla. Najít si nějakou zbraň. Tento barák je asi nový? Nově přidaný, nebo? To mě překvapilo, v tomto jsem... Jo, to bude asi nový model. V tom jsem totiž ještě určitě nebyl. A ještě se podívám po nějakém jídle. Jídla není nikdy dost. Taky by byl fajn otvírák. Čepici černou, prosím. Rajče se mi úplně zrovna nelíbí. Co ty? Tady nahoře. Jdeš rozvázat? Jde rozvázat. Výborně. Černý by byl sice lepší, a tak nedá se. Nemůžu si pořád vymýšlet. Já bych vás nezdržel, to tak tady proběhnu. Seberu všechno, co se bude hodit. A ozvu se, jakmile budu toto město opouštět. Tak toto byl můj den, přátelé. Můj první den v Černarusi. Ztracen, znovu nalezen. Příště se vám ozvu už z nového soboru, kde počkám na to, abych tam potkal pár lidí, pár dobrých lidí nebo pár zlých lidí, uvidíme, jak se komunita zachová. Pokusíme si s někým pohovořit, poklábosit, povyprávět nějaké historky. A nebo se dočkáte nějakého souboje. To nevím, co nám DayZ nachystá. Každopádně pokud jste to se mnou dotáhli až sem, tak jsem neskutečně rád. Je to moje první video, hrozně se omlouvám za moji trému, za moje přeřeky a tak podobně. Myslel jsem si teda, že to bude všechno jednodušší. Spolíhal jsem na to, že se najdu, že přesně vím, kam jdu. Bohužel se nezadařilo. Každopádně moc bych uvítal nějaké vaše rady, kde mám problémy, jestli mám tichý zvuk, nebo špatnou kvalitu videa. Pokud mám víc mluvit, dělat víc prostřihy, třeba pokud vás taky zajímá nějaká zábavná historka, myslím, že by se nějaká určitě našla. Každopádně ještě jednou vám moc krát děkuju za dokoukání tohoto videa. V dalším díle už se rozhodně těšte na nějakou akci. Tohle bylo video, kde jsem pouze hledal nějaké suroviny pro základní přežití. Já se s váma loučím a nashledanou u dalšího videa.